Jak se efektivně učit cizí slovíčka anglicky na příkladech v praxi, ukážeme si v tomhle videu. Zrovna připravuju příspěvek na LinkedIn na téma Risk Management anglicky. Text je výsledkem researche, který jsem si udělal na základě nějakých jiných věcí na internetu, co jsem viděl. Vyplynulo mi z toho tohle. Ever stood near a high ledge and felt a sudden terrifying urge to jump. To je každému jasný. This jarring sensation is also known as lapel bla bla bla. Co znamená to slovíčko jarring v tomhle smyslu a jak se ho můžeme správně naučit? Jako první se podívám do výkladového slovníku. Jarring tady přímo není, ale je tady slovíčko jar, jars, jarring, jarred, bla bla bla. Ta trojka tomu odpovídá nejvíc. Have an unpleasant effect, an instance of jarring. Uděláme tady krásně tečku. Když tohle knížku budeme znovu někdy listovat, tak si vzpomeneme, že už jsme slovíčko jarring někdy viděli. Teď se podíváme do druhého slovníku, který tady používám jako takovou svou databázi všech slov, co jsem se v angličtině naučil. To je teďka pro mě důležitý, protože procházím obdobím, kdy si dělám refresh toho všeho, co jsem se za 15 let studia nebo nějakého kontaktu s angličtinou vůbec naučil. Chci si to všechno rozstřídit v hlavě a nějakým způsobem s tím dál efektivně pracovat. Takže kromě toho, že si tady teda značím věci, které už jsem se naučil, nebo které jsem si systematicky nějakým způsobem prošel, nalistujeme si písmeno J. Tady už jsem si značil něco, co jsem v minulosti viděl, jackhammer. Další způsob, jak můžu toto slovíčko použít, je, že se s ním prostě potkám, vidím ho tady jackhammer a vysí mi to v hlavě jackhammer, co to asi je. Potom, až to někdy uvidím na obrázku, na videu, vzpomenu si. Z možných způsobů, jak si můžu refreshovat slovní zásobu, protože slovní zásoba je o tom mít opakovaný kontakt, opakovanou expozici s tím, co se učím se slovíčkama. Takže jarring, rozčilující, dráždivý, nepříjemně působící, setřásání. OK, tohle to vypadá slibně, pojďme si to zaznačit. Jarring. Cílem tady tohoto značení slovní zásoby je udržet si přehled o tom, který slovíčka znám a který neznám, který mám v aktivní paměti a který mám v pasivní paměti. Rozdíl mezi aktivní a pasivní pamětí je docela důležitý, tady ho vysvětlovat nebudu. V praxi si chci každý slovíčko zapamatovat minimálně 5krát nebo 7krát, aby se mi přesunulo do pasivního mozku. To znamená, já to slovíčko vidím v nějaké formě, chci ho vidět 5krát, 7krát, někomu třeba 10krát, někomu třeba stačí 1 nebo 2krát, pokud je to zrovna slovíčko z nějakého tématu, který se mu líbí a který je mu nějakým způsobem sympatický. Když se budu pořád tady s tím slovíčkem potkávat v různých kontextech, tak si ho prostě v té hlavě uložím. A jak říkám, 5krát až 7krát, než ho prostě budu umět použít i o půlnoci v nějakým jako libovolným jiným kontextu. To je takový mind hacking, abych se naučil ten jazyk takovej, tak, jak potřebuju. Ještě nám tady chybí docela podstatná část, a to je výslovnost, jak se tohle slovíčko vyslovuje. Jarring, takhle bych to vyslovil jako like, podíváme se, co nám řekne internet. Jarring, takže jarring byl nesmysl, vyslovuje se to jako jarring. Koukneme na Cambridge Dictionary. Jarring. Jo, když budete říkat jarring, tak je to prostě nesmysl. Jarring, anglický, jarring, americký, plus minus autobus, ještě nejsem odborný na výslovnost, ale nějakým tímhle způsobem se s tím pracuje. Jak si tohle slovíčko zapíšu, je, že si vytvořím novej dictionary, prostě slovníček nebo nějaký sešit, do kterého si píšu slova, který už jsem viděl, který už jsem se naučil. A ring, double R, jarring. Vpravo větu, ve který jsme ho viděli, ta věta byla tahle, this jarring sensation, takže jarring sensation, Ctrl-C, Ctrl-V, jarring sensation. A teď záleží, jo. Můžu si to všechno napsat do papíru, můžu to napsat ještě do sešitu, můžu to napsat kamkoliv jinam. Můžu si do toho dokonce napsat i překlad do češtiny, co to vlastně znamená, a pokud chci mít ještě větší level. V praxi jsem se teďka věnoval asi 5 nebo 10 minut tomu, abych si tohle slovíčko zapamatoval, naučil se ho, jak se píše, jak se vyslovuje, v nějakém kontextu se ho zapamatoval. Takže tohle je jeden ze způsobů, jak můžu využít moderní soudobé technologie jako internet, umělou inteligenci, slovníky archaické, k tomu,
abych se naučil cizí jazyk tak, jak chci. Není to otázka jednoho dne, je to běh na dlouhou trať, je to něco jako ultramaraton, co běžíte s 50 kg na zádech, v těžkých pohorkách a ve vedru bez vody. Prostě nikdy nebudete dokonalí. Učení se toho jazyka je ongoing proces, který trvá od začátku, kdy se rozhodnete, chci něco, do konce. A ten konec nikdy nevidíte. To je to samé jako workout, to je to samé jako cokoliv. Chci zhodit nebo přibrat, když chci přibrat, tak prostě způsobím jídelníček, nějak chodím do gymu, věnuju se tomu a pořád se musím hýbat a něco dělat pro to, abych si to udržel tam, kde bych chci. A jazyk je to samý. Je to prostě mentální workout. V tomto případě je mozek jako sval. A takhle je možný ho trénovat.